A teď vám představíme žhavou novinku z kadeřnických salonů. Víte, že díky speciálním vlasovým páskům se dá vytvarovat obličej? Podívejte se na to. Celebritám patří neustálá změna image. Určitě se ale ptáte, jak je možné, že se jednou objeví jako krátkovlasé hnědovlásky a podruhé už jako blondýnky s krásnými a dlouhými vlasy. Do jednoho kadeřnického salonu, kde tyhle zázraky každý den vytvářejí, jsme se podívali se zákaznicí Bárou. U nás v salonu děláme 3 techniky prodlužování a zhušťování vlasů. Děláme páskovou metodu, což jsou quickies. Je to metoda, která se dělá za studena. Nadávají se vlastně 4 cm pásky. Je to nejšetrnější metoda a nejvhodnější pro klientky, protože klientky dnešní doby mají hodně jemné vlasy a chtějí spíš zahustit. Potom máme klasický polymer, což dříve se dělal keratin, čili jsou to klasické pramínky, vydrží vám přibližně 2 až 3 měsíce, potom je potřeba přijít na posunutí. A potom máme nejnovější technologie, což je nanotechnologie, kde se nadává 5 pramenů najednou, vydrží vám 4 až 5 měsíců. Vždycky jsem si přála mít dlouhé a husté vlasy. Moje vlasy jsou hebké, jemné, bez objemu. Toto je nejdelší délka, která mi kdy vyrostla. Používám na to různé přípravky, které mi vůbec nepomáhají. Pokud se zákaznice rozhodne jít k nám do salonu, tak je vhodné, aby se objednala na konzultaci. Při osobní konzultaci poradíme, která ta technologie je pro ní nejvhodnější. Vy máte vlastně podlouhlý tvar obličeje, což znamená, že máte obličej podobný jako Sarah Jessica Parker. Čili stačí nám kratší odrost, tmavší a potom světlejší vlásky dopředu, aby jsme hezky vykonturovali, aby byly vidět vlastně lícní kosti, abychom ten obličej trošičku zkrátili. A pokud máte kulatý obličej, tak tam musí být delší odrost a zase světlejší ty konce. Pokud máme srdcovitý obličej, tak může být delší ten odrost a vlastně konturuje nám potom ten obličej těma světlýma vláskama až dole. Je to úplně to samé jako u make-upu, kdy vlastně konturujeme tváře, aby jsme měli jakoby přesně ty rysy tak, jak potřebujeme, aby jsme zúžili obličej, když ho potřebujeme zúžit. Konturování obličeje pomocí make-upu? To bylo včera. Tady vám ale pomocí vlasových pásků dokáží zvýraznit obličej přesně podle vašich představ. Ta samotná aplikace těch pásků nám zabere tak 2 hodinky a máte hezky vystínovaný, vykonturovaný obličej, tak jak vy potřebujete. Když se žena rozhodne pro rychlou změnu, což my ženy děláme rádi, že chceme rychle něco změnit ze dne na den, nejlépe z hodiny na hodinu, tak tohle je ideální metoda. Tenhle způsob zkrášlování miluje i celá řada celebrit, třeba Alice Bendová, Tereza Kendlová nebo Petra Svoboda. Tyhle krásky tomuto trendu propadly a možná i proto, že je k vlasům velice šetrný. Pečovat o vlásky budete stejně jako o svoje. Od nás dostanete jako dárek šampon s kondicionérem. K šamponu od nás dostanete ještě speciální kartáč, kterým se budete česat. Speciální je v tom, že na koncích nemá taky ty kuličky a vlastně ty vlásky nezadrhává u spoju, takže se vám netrhají vaše vlastní vlásky, jo. Na obnovu budete chodit 6 až 8 týdnů, pásečky vám sundáme speciálním roztokem a nalepíme zpátky k hlavě. Tak, wow, to je krásný, já jsem úplně nadšená z toho, jo, krásný. Takhle dlouhý jsem je nikdy neměla, ani by mě nedorostly. Takže se koukám, že se přesedávám i. Krásný, jsem spokojená. Děláme volné vlny, aby se vám zvýraznila hustota a délka vašich nových vlasů. Přidáním vlasových pásků a hair contouringem docílíte dnešního top trendu, takzvaného ombre, kde nahoře je tmavší odrost, který přechází do světlé barvy. Takovouhle proměnu jsem nečekala. Až přijdu domů, tak mě nepoznaj. Ani sluníčko a mořská voda této vychytávce neuškodí, takže dámy, nezbývá než vyzkoušet, třeba ještě před dovolenou.